Ohnivé peklo, jinak snad ani nelze popsat obří požár výškové budovy v Londýně. 27-patrový obytný dům prudce vzplál krátce po půlnoci. Někteří lidé zůstali uvězněni v horních patrech a několik hodin se zoufale snažili dostat ven. Záchranáři potvrdili 6 obětí. Toto číslo zřejmě není definitivní. Chtěla vystoupit z autobusu, jenže jí ve dveřích uvízla ruka a řidič se rozjel. 76-letá žena je teď s vážnými zraněními v nemocnici. Policie hledá svědky, kteří nehodu viděli. Evropská unie chce odzbrojit Česko, obávají se toho stovky tisíc lidí. A tak náš stát chystá na Unii žalobu. Žirafy na dosah ruky. Tenhle unikát můžete zažít nově ve dvoře Králové nad Labem. Vedení tamní zoo totiž nechalo z výběhu přemístit 2 žirafí samce do safari, kam návštěvníci můžou vjet autem přímo mezi zvířata. Oba žirafáci si na nový prostor rychle zvykají. Další příběh našich psích kamarádů začíná na severu Čech. Tam žil kříženec Otík, jeho páníčkové mu ale zemřeli a skončil v útulku v Ústí nad Labem. Odtud se dostal až do Prahy k paní Aně, která se o něj teď stará. Osminka jablka nebo půlka rohlíku a měsíček mandarinky. I tak může vypadat oběd pro děti ve školce. Rodičům ve Šternberku došla s firmou, která stravování od září zajišťovala, trpělivost a začaly se bouřit. Je vaše rychlovarná konvice plná vodního kamene? Nebuďte nešťastní. Naši koumáci Lucka s Adamem vám ukážou, jak se toho častého problému snadno a rychle zbavit.